co to je za zvířátko toto? Ty tam nespadnou brýle, Honzo. Ne, ne. Viděla jsi to miminko? Tamhle. Tam, když o miminko je. Mám taky chuť. Tak je fakt čiry. Tamhle to miminko. Jo, to miminko. Mangusty, jo. Člověk řekl, že to má název jako jídlo, člověče. Ale miminko. Mangusta žijana. A takhle za potom stromě. Kde? Jo, tamhle. Mangusta miminko.